morning. Farmářská slavnost opět zaplnila Mostecké první náměstí. Na vysoké návštěvnosti se samozřejmě podepsalo i krásné babí léto. To 100% přidává tomu, že ta akce Den seniorů a farmářské trhy se vždy povede. Takže když je zaručený počasí, tak věřím, že pak všechno jde snadno a je to takhle krásný. Letošním tématem trhů byla samozřejmě jablka ve všech formách. Čerstvě natrhaná, zavařená a také soutěž o nejlepší výrobek se točil kolem jablek. Komise hodnotila řadu vzorků sladkého pečiva z jablky. No tak já jsem dal na první místo jedničku. To je takový dort s tvarohem a jabkama, to mi moc chutnalo. Mým favoritem byla čtyřka, jako desert, asi hraběnčin štrudl bych řekla, že to je. A vypadala jak vzhledově, tak i chuťově hrozně krásně. A tip náměstkyně byl správný. Tento výrobek upekla a soutěž vyhrála Eva Špačková z Mostu. Mezi nabídkami jablečných výrobků byly tentokrát i ty méně obvyklé. Jsou tady i jableční speciality, které vlastně zatím doteďka nikdy v Mostě nebyly. Ať už je to třeba jablečné máslo, což je takový jako hodně dobře a hodně poctivě udělaný vlastně jablečný povidla. Vaří se to 24 hodin s cukrem, se spořicí hřebíčkem, je to starý belgický recept a vyvaří se vlastně takovouhle hodnou hnědou pomazánku. Pro městského člověka nezvyklá soutěž. Na náměstí se opět objevil model krávy, na kterém lidé soutěžili v dojení. Je to hezký, jak já myslím, že děti, kteří se nedostanou na vesnici, tak mají možnost si zkusit, jak to třeba na vesnicích lidi dělají nebo dělávali. Moc dobrý nápad. Na slavnosti se tentokrát prezentovaly také národnostní menšiny, které na Mostecku žijí. Maďaři, zejména svými klobásami a řádně pálivým gulášem. Vietnamská komunita, kromě jídla, osobitým tancem žen a dívek. Jedna je ze starších doby, někdy z 1970. let a ta novější je z nedávného, asi myslím 2015. Celou akci doprovodila country kapela Kamna z Litoměřic.